Letošních 12+12 pro Debru spojuje 12 osobností, 12 patronů, určitých 12 našich pacientů. Děkujeme za přízeň, za to, že se zajímáte o 12+12 i letos a děkujeme za podporu, potřebujeme ji. A co ve škole jinak? Dobrý. Dobrý. Učíš se dobře? Jo, jsem slyšela. To je šikovná. A co se ti ve škole nejvíc líbí? Tělocvik. Tělocvik, jo. A co z tělocviku? Z tělocviku, protože nemusím cvičit. Jo, proto se ti líbí. Ne. Ty jsi šikulka chytrá, viď? A co ty bys chtěla dělat, až budeš velká? Zvěrolékařka. Zvěrolékařka, to je super. By si se starala o ty zvířátka, viď? A ty jich máš spoustu, si říkala, že? Máš ráda všechny zvířátka, co máš. A máš doma pejsky? A kolik? 2. 2. A jak se jmenují? Ševinka a Niky. Jo. A jak jsou co to je za rasu? Pitbull. 2 pitbully, jo. Ty jo. Tak ty ti musí hlídat pěkně, viď? A jsou hodný. Jo. Tak pitbully, těch bych se bála. A želvy, ty si říká, má želvy. A jak jsou starý ty želvy? No, tak jedna je menší a jedna je velká hodně. Jo. A jak je veliká, jako takhle nebo ještě větší? Takhle. Ty jo, pořádná želva. A co ta jí? Ta jí listy, viď, normálně, no? Babička jí dává vždycky maso. Normální maso. To je masožravá želva. Fakt? A dokonce z těch materiálů, který mám, jsem se dozvěděl, že máte řidičák. Mám už 2. rokem. Druhým rokem? No. Je to hodně obtížný se naučit jezdit s touhletou nemocí v autě, nebo? Není to obtížný, tak když vyrůstáte s tím, že nevíte, jaký to je mít prsty narovnaný, mít zdravý ruce, tak se prostě naučíte i to auto ovládat tak, aby vám to vlastně vyhovovalo. Takže se to naučíte, jak stačí chtít, no, je potřeba jenom chtít. Jasně, velkou silnou vůli to chce a vlastně opravdu ta touha je obrovská. Vzpomněl jsem si taky, když jsme sem šli, že Dostojevský říká v Bratrech Karamazových jednu krásnou myšlenku, že cizím neštěstím člověk nezmoudří. Ale myslím, že stojí za to, když ne zmoudřet, tak aspoň pochopit a pomoct. A proto jsem rád, že jsem už několikrát osloven, abych pomáhal vám, aspoň touhletou formou, která je, no. Teď s tím onemocněním, jaký mám, tak se mi to teď puchýře udělali. Takový velký, jo, praská to ta kůže, je to do živýho. Tak teď je to takový špatný, takže se mi to, víš, lepí, že se musím furt nějak takhle, aby se mi to povolovalo. Dávám ty podušky, ale stejně mě to... Já jsem se s puchýřama taky setkal, ale že, s takovýma jinýma malýma vlastně. Já jsem měl všech 10 prstů omrzlých a v okamžiku, kdy pak v jednom stádiu toho vývoje těch omrzlých, tak se ti udělají puchýře přes celý prst a vlastně bohužel tam, kde se odstranili, tak tam se potom museli odstraňovat i ty prsty, takže mám nějaký změny na těle taky. Jo. Pro mě je to bolístka na půl, 3/4 roku a je fakt jako síla, člověk to potom víc doceňuje, jako když s tím někdo žije jako ty celý život a bojuje a nebojí se toho a prostě zapojuje se do normálního života, to jako klobouk dolů. No. Ale člověk se s tím musí naučit žít a myslet dopředu, ne dozadu. No. Tomu jde. Jak se říká, kde je vůle, tam je cesta. Tohle je váška, tohle je další váška, tohle je motýlek, včelka, sluníčko a tadyhle kytička. Tadyhle má sejní kytice. A tohle je leknín a tohle je rákosí. A sluníčko je v rohu, výborně, paráda. A s kým sedíš v lavici? S Álou Koudelkovou. Jo? To je moje kamarádka z Tuhaně. Z Tuhaně? No tak, když je holka z Tuhaně, tak je všechno v pořádku. Viď? My s maminkou si pokusíme, aby ta nemoc už tady nebyla na mě. Ale pořád to nejde. Ale pořád zaháníme bacily zlé. To je dobře. Který se pokusí mě zabít, jakoby. No, to chce nějak vyplašit. Musí se to zkoušet. Taky můžou i vyhlát ty bacily, ale spíš se vyhlávají ty hodnější. No. A líbí se mi tvůj zpěv. Ježišmarja, to jsi moc hodná. Tak já se budu snažit zpívat ještě líp teda.
Aby to nebylo žádný hulákání. No. Tohle je Krtek a tohle všechno je maminka. Ne, tohle je tetněk, tohle je maminka a tohle jsou malí zajíci. No výborně. Takže Krtek a zaječí rodina. Ne, Krtek a maminka se to jmenuje. Aha.